Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady pokračování jordických koní. No a dneska, protože nám pomalu odchází frýsáčci první generace, tak jsem si řekla, že další díl se zaměříme na frýsáčky. Je těžké nebýt ohromen, když vidíte frýského koně, cválajícího na otevřeném poli se vztyčenou hlavou, vlající hřívou, ocasem a rousy. Frýský kůň byl po staletí vyhledávaným koněm. Od dobře disciplinovaného pracovního koně až po neohroženého středověkého válečného koně. Pochází z nizozemské provincie Frýsko a jeho historie sahá až do starověku. Ve středověku byly frýští koně známí jako koně rytířů a králů. Dostatečně silný, aby unesl těžce vyzbrojeného jezdce a zároveň si zachoval obratnost pro pohyb na bitevních polích. Je to plemeno, které vyhrává války. Frýští koně se prosadili jako zemědělští pracovní i kočároví koně a našli si cestu z Evropy až do Ameriky. V důsledku nedisciplinovaného křížení s mohutnějšími plemeny a industrializací, která učinila robustní pracovní koně zastaralými, upadla kdysi ceněná frýská linie do zapomnění a téměř úplně zanikla. Naštěstí počátkem 20. století vášniví chovatelé vytvořili novou plemenou knihu, aby zachovali a podpořili tuto linii, a postupně vrátili frýského koně na jeho čestné místo. Frýští koně jsou známí svým vysoce neseným krkem, vznosnými chody, silnými končetinami a zadní částí těla. Tradičně je toto plemeno známé díky své černě zbarvené lesklé srsti a v některých vzácných případech i ohnivě kaštanové barvě, která evokuje představy vznešených rytířů v lesklé zbroji. Půvab a síla frýských koní v kombinaci s věrným a nadšeným temperamentem jim umožňují excelovat v různých disciplínách. Díky svým tažným kořenům jsou vynikajícími klusáky, kteří jsou oblíbení v drezurním světě. Jejich protáhlé chody dělají v aréně dojem. Pokud hledáte skvělého společníka s odvahou rytíře a elegancí královny, hledejte frýského koně. V Jorviku se chovatelům podařilo odchovat frýské sportovní koně v různých barvách s různými znaky. Bez ohledu na zbarvení srsti jsou všichni frýští koně na Jorviku známí svou dlouhou splývavou hřívou, která se dokonale hodí pro různé styly péče. Frýští koně třetí generace mají jednu výjimečnou schopnost. Speciální pohyb zvaný canter pirouette, což je v překladu cvalová pirueta, kterou provedete stisknutím mezerníku. No a teď si půjdeme připomenout starší generace. Frýský kůň pochází z prastaré krevní linie, jejíž kořeny sahají až do doby ledové. Plemeno se vyvinulo jako pracovní kůň, ale ve středověku se stalo oblíbeným jako válečný kůň. Dnes je frýský kůň oblíbeným rodinným koněm s velkou osobností. Frýský kůň byl dlouhou dobu křížen s jinými plameny, zejména s anglickými a arabskými koňmi.
Postupem času se vyvinulo jedinečné plemeno, frýský sportovní kůň. Ti mají dlouhou vlnitou hřívu, ocas frýského koně a klidný, nenáročný temperament. Vyskytují se v mnoha různých zbarveních, jsou atletičtí a mají vysokou výdrž. Frýsové první generace, ať už sportovní nebo klasičtí, jsou dostupní na Ferdinandově koňském trhu, který můžete jít na Marleyho farmě za 300 starcoinů. Koníci odchází z prodejů 27. března 2024, takže pokud koníky chcete, musíte si skoupí pospíšit. Frýsové druhé generace, ať už sportovní nebo klasičtí, jsou stejně jako první generace dostupní na Ferdinandově koňském trhu, který můžete najít na Marleyho farmě za 500 starcoinů. Pokud se vám tento koník líbí, kupte si ho včas, protože Star Stable Team postupně všechny staré koníky odstraňuje. Aktuálně zatím jen koně první generací, ale pokud nesledujete novinky, tak se může stát, že jejich odchod prošvihnete. Frýsáčky třetí generace můžete najít v Jorvik Stables, jsou dostupní od 8. levelu za 950 starcoinů. Frýský kůň získal své jméno podle provincie Frýsko v Nizozemsku, odkud pochází. Frýští koně mají velmi přísné chovatelské předpisy, proto se nevyskytují v žádném dalším zbarvení kromě černé. S malými výjimkami pro znaky, jako je malá hvězda na čele, která je však nežádoucí a aktivně odrazuje od chovu do linií. Jakékoliv jiné zbarvení se vyskytují pouze u frýských sportovních koní, jorvických frýských koní, frýských kříženců a částečných plemen. V některých mimořádně vzácných případech mohou být zbarvení chestnut zapsáni do amerických registrů za předpokladu, že lze vysledovat původ od kvalifikovaného hřebce, i když je to nežádoucí, aktivně se odrazuje od chovu do čistých linií a je to obvykle důsledek silného příbuzenského křížení kvůli malému genofondu. Frýsové byly první koně, kteří ve Star Stable Online dostali aktualizovaný model druhé generace a nové animace. Když byla 1. května 2019 do hry přidána Frida Frog, vyskytla se u frýsů chyba. Při nasazení bandáží se koně staly neviditelnými a zobrazovala se pouze hříva a ocas. Na serveru Darkstar, což je server Severní Ameriky, se frýsové první generace již neprodávají. Koníci jsou na ostatních serverech do 27. března 2024 stále k dispozici a není známo, proč se na tomto konkrétním serveru nenachází. Frýský sportovní kůň první generace má společný model s andaluským koněm první generace. Frýský sportovní kůň je technicky vzato kříženec, protože se jedná o směs čistokrevného frýse a teplokrevného koně. Frýský sportovní kůň druhé generace sdílí svůj model s frýským koněm druhé generace. Jorvik Frýsan je technicky vzato předělávkou frýských koní a frýských sportovních koní v uměleckém stylu třetí generace. Star Stable Team považuje jorvického frýského koně za zcela nového křížence frýského koně. Frýský kůň a frýský sportovní kůň nebudou aktualizovány na styl třetí generace. Čistokrevní frýští koně mohou mít pouze černé zbarvení a v některých vzácných případech se mohou vyskytovat ve zbarvení chestnut. Jorvický frýský kůň je však fiktivní kříženec a proto může mít všechny možné barvy, podobně jako frýští sportovní koně. Frýský kůň třetí generace má magickou verzi Aldrach a Faramavr, o kterých bude jednou samostatné video. Frýský kůň první generace přišel do hry 12.6.2013 a je dostupný celkem ve třech zbarveních. Frýský sportovní kůň první generace přišel do hry 26.3.2014 a stejně jako klasický frýs je dostupný také ve třech zbarveních. Frýský kůň druhé generace přišel do hry 6.7.2016 a je dostupný klasicky ve třech zbarveních. V
Frýský sportovní kůň druhé generace přišel do hry 24.8.2016 a ten je tentokrát dostupný celkem v 6 zbarveních. Jurvický frýs, což je ten třetí generace, přišel do hry 16.12.2020 a aktuálně je dostupný celkem v 7 zbarveních. Tak, to by bylo z dnešního videjka všechno. Doufám, že jste se dozvěděli zase něco nového, že se vám videjko líbilo. Budu ráda, když dáte vědět lajkem a komentářem. A pokud ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Já se s váma loučím, děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně, ahoj.